Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je politolog profesor Oskar Krejčí a já ho tady vítám. Oskare, jak se slyšíme? Dobrý večer, já vás slyším výborně. Dobrý večer, já taky. Tak začneme asi tím, co teď nejvíc, kromě toho koronaviru, o kterém se nebudeme dneska bavit. Máme tady politologa, budeme se bavit o té geopolitice. Tak jedním z takových největších problémů je taková, řekl bych, podivná válka mezi Azerbajdžánem a Arménií o Náhorní Karabach, o tu černou květinku. A já jsem se dneska dozvěděl, že turecký novodobý Führer nevyloučil přímou vojenskou pomoc v této válce Azerbajdžánu. To znamená, že by tam vyslal pravidelné jednotky ve větším počtu. Jak to vidíš ty, tenhle ten problém, z politologického hlediska vůbec? No, to jsi mě nachytal na jedné z nejtěžších otázek. Ani ne tak z hlediska toho konfliktu, ale toho pozadí konfliktu. Ano, pozadí. Konflikt jako válečný spor mezi těmi dvěma zeměmi je v zásadě předem rozhodnut, protože Azerbajdžánců je třikrát víc než Arménů. V tohleté rovině by to bylo velice jednoduché, abych tak řekl. Ale to pozadí je složité. Já to vezmu trošku ze široka. Když se podíváme na mapu bývalého Sovětského svazu, tak vidíme, že kolem Ruska se během měsíce dvou stály opravdu bouřlivé mraky. Vidíme vojenská cvičení v Pobaltí, vidíme nepokoje v Bělorusku, trvající problémy s Ukrajinou, teď k tomu Náhorní Karabach a Arménie, Azerbajdžán a Kyrgyzie na východě. Každý z těchto problémů má nějakým způsobem vazbu na Moskvu. Kdysi se kreslívala mapa, říkal se tomu Anaconda, jako strategie západu utahování kolem hrdla Sovětského svazu. Já jsem to vždycky pokládal za jedno ze starších verzí konspiračních teorií, ale tady ta náhoda vypadá opravdu, opravdu podivně. Každá z těch konfliktů, o kterých jsem mluvil, má svoji vlastní povahu. Když se podíváš na Kyrgyzii, tak mimo jiné tam vidíš kmenové pozadí těch konfliktů, národnostní pozadí těch konfliktů. A jeden zvláštní problém, Kyrgyzie nehraničí s Ruskem, hraničí s Čínou. A když se díváš do čínských zpráv, tak vidíš neuvěřitelnou opatrnost ve vztahu k tomu kyrgyzskému problému. Rusové naopak musí do toho vstupovat, protože to nejde jenom o zájmy, ale i o povahu vzdělání a kultury v Kyrgyzii. No, prostě je to velká komplikace. Podobný problém vidíme dneska v tom vztahu Arménie a Azerbajdžán. Ten konflikt je tam samozřejmě letitý, sklidněn byl v dobách existence Sovětského svazu. Řekl bych, jestli pro někoho platí ta téze Putinova, že rozpad Sovětského svazu byla největší geopolitická katastrofa 20. století, tak pro tyhle ty země to rozhodně velká katastrofa. Byla přesně řečeno ne země, ale obyvatelstvo. A zase tam máš těch vrstev spoustu. Ty jsi mluvil o Azerbajdžáncích a Turcích. Tak, Azerové, přesně řečeno, to je etnická skupina turkistického původu. Problém je v tom, že v Azerbajdžánu žije 10 milionů Azerů a ve vedlejším Iránu 15 milionů Azerů. Znamená, většina z nich je v Iránu. Zároveň se dá říct, že jsou nábožensky aktivnější, ale i Azerové
v Azerbajdžánu, když se podívám na religiozitu, jsou povětšině šíité, stejně jako Iránci, zatímco Turci jsou sunité. Takže tam máš nastartovaný i další rozměr problém. Arménie je první země na světě, která vyhlásila křesťanství za státní náboženství, dřív než Řím. Takže tady jsou, je to samozřejmě ortodoxní náboženství, takže tady jsou přímé vazby na ruskou pravoslavnou církev, no ale všichni víme, že to je slabá vazba, protože Gruzinci mají taky pravoslavnou církev a jak se dneska dívají na Moskvu, nemluvě o Ukrajinci, kteří ještě rozštěpili pravoslavnou církev na Ukrajině. Arméni a Turci, to je speciální problém, protože za první světové války Turci vystupovali na straně Trojspolku, Německa, a Arméni prý podporovali Rusy. Kus pravdy asi na tom bude, to znamená Arméni v Turecku. Takže v okamžiku, když tam končila Osmanská říše a měnilo se to na sekulární stát, tak tou dominantní ideologií se stal nacionalismus. Místo islámu nastoupil nacionalismus a jestliže neměli Arméni příliš velké problémy v nábožensky orientované Osmanské říši, národnostní problémy, tak za sekulární státu ten problém začali mít. Právě tak jako Řekové, tak Řekové byli vyhnáni z Malé Asie a na poválce, která propukla, a Arméni byli masakrováni. Ten výraz genocida, to je výraz mladý, ten vznikl právě pro označení toho masakru Arménů v Turecku. Ten masakr byl, a to, že se Turecko oficiálně brání tomuto označení, no, je to pochopitelné, ale zároveň nesmysl, proč by se měli po 3-4 generacích bát nějakého slova. To prostě masakr byl, no, to je známý, jestli mu budeme říkat genocida, nebo nebudeme říkat, no, co hruží zváno, jmenovat se jinak vonělo by stejně, takže to jako opravdu hrát si tady na slovíčka je zbytečné. Podstatné je naučit se společně žít a v tomhletom regionu se to příliš nedaří. Když se podíváš na tu a ještě jednou na mapu, tak ty tam vidíš ten náhorní Karabach jako velmi problematické území, což je Arménii obývaná enkláva uvnitř Azerbajdžánu. Jenže ona tam ještě jedna enkláva. Nachčiřská enkláva, což jsou zase patří, to je republika, která autonomní republika, která patří k Azerbajdžánu a s Azerbajdžánem nehraničí. Hraničí 9 km s Tureckem, pak je tam něco s Iránem a většina s Arménií. Tak první, co se nabízí, je, že by si to území mohli chlapci vyměnit. Prohodit, ano. Že dohadují změnu hranic bez války. Dohadují výměnu obyvatelstva bez války. Alijev Ehram, ten současný Ilham, současný prezident, v jednom z těch svých jinak bojovných vystoupení prohlásil, že by byl rád, kdyby se situace vrátila před rozpad Sovětského svazu, ty vztahy mezi těmi zeměmi, mezi národnostmi, že? Tak to by bylo samozřejmě ideální. Takhle, my máme všichni tendenci fandit Arménům. Kus pravdy, proč ne, že to jsou nám jakoby civilizačně blíž. Já se zase přiznám, že já mám slabost pro tu rodinu Alijevovu. On si to nikdo nepamatuje, ale Gejdar Alijev, ten otec současného prezidenta a předcházející prezident, tam se
prezidentství dědí, tak to býval napřed, když to řeknu úplně od začátku, tak to byl důstojník KGB, podle všeho pracoval i v Turecku a posléze se stal šéfem azerbajdžánského KGB a poté nejvyšším stranickým představitelem v Azerbajdžánu. Ještě za Brežněva přednášel projevy, které si dneska těžko někdo může představit. O potřebě bojovat proti korupci, proti nepotismu, za větší soubor slova. Jestli někdo skutečně prosazoval to, čemu se později začal říkat perestrojka, tak to byl Gejdar Alijev. A když se stal Andropov nejvyšším stranickým představitelem, tak Alijev se stal členem politběra. Někteří lidé tvrdí, že byl žhavým konkurentem Gorbačeva, když se vybíral nástupce po smrti Černěnka, ale že se báli hlavně Slovani dalšího nejvyššího stranického představitele z Kavkazu. Takže tam najednou byly dva kouti na jednom smetišti a Gajdar Alijev byl vystrnaděný. Ale znova opakuju, my jsme tady v Česku a Československu, beru zpět, Československu a Alijevovi projevy šířili téměř jako ilegální čtivo. Doba, kdy on mluvil perestrojkovým jazykem, řekl bych, že Gorbačovi se o tom ještě ani nezdálo. Vzpomínám na kouzelnou scénu, to byl Gajdar Alijev prezidentem a přijel do Baku Vladimír Putin. A byla to neuvěřitelná tiskovka, když tam Putin říkal, když mě zval, tak váš prezident, tak jsem říkal, už jsme se to třikrát viděli a on mi odpověděl, že jsi mladý, nevíš, jak je důležitý, aby si přijel, jak mě slyšíš, tak to nám řekl. Načež vyndal krabici a před novináři říkal, přivezl jsem Gajdarovi dárek a teď z toho tahal. Vysvědčení ze školy KGB, Petrohradě, politická ekonomie Sovětského svazu za jedna. Já myslím, že se u obrazovky, když jsem se díval na tu tiskovou konferenci, strhám smíchy, protože bavíme se o kterým to bylo někdy na přelomu století, dávno po rozpadu Sovětského svazu. Takže tam ta vazba byla skutečně originální a když Gajdar Alijev umíral, tak to byla ukázka změny geopolitické situace ve světě. Měl srdeční záchvat a letadlo Ministerstva pro mimořádné záležitosti Ruské federace ho odvezlo do Turecka na léčení. A když se to nedařilo, tak letadlo Ruského ministerstva pro mimořádné záležitosti odvezlo do Spojených států, kde se to taky nepodařilo, že tam zemřel. Ty vztahy Azerbajdžán, Arménie, Rusko jsou nesmírně složité. Spousta zbytečností tam je. Ten současný předseda vlády Arménie, Nikol Pašinyan, tak to je produkt barevné revoluce v Arménii. On kdyby neměl smlouvy s Ruskem ekonomické a vojenské, tak a nebyl v obklíčení těch států, který ho obklopují, tak by podle mého názoru asi vystupoval jinak. V podstatě jediným řešením je zastavit boje a jediný, kdo to může zprostředkovat, je Rusko. Nezbývá než Moskvě, která přizve pravděpodobně k tomu Francii i Spojené státy, kde je mimochodem velká arménská diaspora, na kterou spoléhá arménský premiér a podle mého zcela marně předvolební boji v
ve Spojených státech, nemluví o potřebě dohodnout se s Tureckem ze strany Washingtonu, tak věřím, že Moskva se pokusí přitáhnout Spojené státy a Francii k jednacímu stolu, kde se bude řešit arménsko-azerbajdžánský spor. Ale jak ho vyřešit? Přesně tak, jak? Bez dobré vůle, bez výměny území, to nevím. Ono tam bylo totiž taky problém ten, že tam byl taky problém, že oba dva, jak azerbajdžánský, tak i ten arménský, v podstatě si to řekl, tak oni se odvrátili od té velmi nutné spolupráce s Ruskou federací a začali právě jednat s tou druhou stranou, abych tak řekl. A právě proto si myslím, a to je moje otázka, proč teda byla ta... váhavá taková ta ruská ta... Ilham Aliyev, ten současný prezident, já si pamatuju ještě v dobách, kdy táta jeho byl prezidentem, a bavíme se teda o po rozpadu Sovětského svazu, to znamená začátku 21. století, tak učil v Moskvě. Jo, to je kantor s jak se to GIMOM, to je škola diplomatická v podstatě v Moskvě, abych to řekl zjednodušeně. Dlouho tam učil, vrací se snad rok, dva před smrtí otce se vracel do Baku, to znamená jeho vazba na Moskvu je jednoznačná, ale má samozřejmě odpovědnost i vůči vlastní zemi, že vytváří problémy Rusku mimo jiné tím, že nahrazuje ruský plyn v dodávkách do Turecka. Ano. No, zase žijeme v kapitalismu, no tak... co naděláš? No, oni ho taky potřebují prodat, Azerbajdžánci. Ale zase, já myslím, že se s tím Rusko vyrovná a má přece jenom těch odbytí mnohem víc. Hold bude mít Gazprom menší zisky. No, ale jak říkám, řešení těch problémů bez kompromisu není možné. To je stejné, jako když se ptáte, jestli mají Palestinci nebo Židé pravdu. No oba mají pravdu. Ne. To jsou dvě národno-slovenská hnutí, která jdou proti sobě, no, a perou se o jedno území. Tady ještě byla, tady Oskar, je jeden problém. Ještě jeden problém vidím, a to by mě zajímalo. Turci se do toho namontovali právě proto, že oni, ač nemají na svém území žádné ropné a plynové zdroje, tak chtějí do Evropy dodávat pravděpodobně, aspoň tak to vidím já, z té situace mi to tak vyplynulo, ten plyn z toho Azerbajdžánu chtějí dodávat přes Evropu, přes do Evropy a vyšachovat Rusy, aby ovládali ten plynový průmysl, aniž mají vlastní plyn, tak oni na tom chtějí jenom participovat, že by to tam zprostředkovávali. Není zatím tenhle ten zájem, ten hlavní důvod? To víš, že kšefty jsou důležité až na posledním místě, že na prvním místě. No, chtějí hrát roli Polska. No. Ano, přesně tak. A roli Polska vůbec nezáleží na tom, jaké konfese vyznává ten který prezident nebo premiér. Tak, žijeme za kapitalismu, tak se ho budou prát o zisky. Dokud se perou u jednacího stolu, tak se v zásadě nic neděje. Jestli budou mít zisky větší v Gazpromu o 5% nebo menší o 5%, no, na to snad nám nesejde, že jo. To tež platí o ziscích azerbajdžánského plynového ropného průmyslu. Hlavně, ať se proboha nezabíjejí navzájem právě lidi, kteří stejně z toho nemají téměř vůbec nic. Ano, právě, že tam dokonce jsem četl, že ty obrané protiraketové systémy S-300, které vlastní Arménie, takže se střelili nějaké rakety mířící na jejich jadernou elektrárnu. Další byly namířeny na rozvody pitné vody, elektriky.
a tak dále. Tomu se mi nechce příliš věřit. To jsou takové ty mobilizační dezinformace. Každá válka tohohle typu samozřejmě do velení se dostávají i lidi emotivní, nerozumní, jo, za války. Ale každá válka tohoto typu, dokud je řízená a politiky, tak eskaluje postupně. To znamená, když už by si střílel na vodu, když už by si střílel na jednu elektrárnu, tak až na konci té eskalace, ne na začátku. To si necháváš na vydírání na poslední fázi, když už není zbytí. Turci podle mého názoru rozjeli po obchod. Že? Chtějí se dohodnout o Kurdech a o Sýrii tím, že tlačí na Arménii, ve vazbě na Moskvu samozřejmě. Jinak, že by Turecko bylo ochotno vyměnit spolupráci s Moskvou za spolupráci s Baku, to se mi nechce věřit. No, ono to v té spolupráci trošičku skřípe. No ale to není družba jako mezi socialistickými zeměmi. Na to můžeme zapomenout. To je prostě obchod. Diplomatický obchod, ekonomický obchod, vyhovění si, ochrana svých vlastních zájmů a kompromisy. No. A Erdogan a Putin ty kompromisy dělat umějí. No a Erdogan se je naučil dělat pod nátlakem. On spíš dělá nátlak, ano. Protože podívejme se, jak tlačí, vydírá v podstatě teďka Evropskou unii tím propuštěním z těch záchytných táborů 3 miliony imigrantů, kterými by zaplavil Evropu, pokud se Evropa nepostaví Vladimír, na jeho stranu Vladimír, při tom řeckém konfliktu. Kdo to zavinil tu válku v Sýrii? No, kdo to zavinil? No, takže samozřejmě. Turci to teďka odnášejí, musí se starat o 3 miliony uprchlíků. No. On se samozřejmě, Erdogan, na tom taky podílel, na tom rozpoutání syrského konfliktu, ale v první řadě to byly západní mocnosti, především Spojené státy, to je z diskuze, ano. Takže odnáší, to není legrace, tam živit 3 miliony lidí, zvlášť když většina obyvatel v Turecku to nechtějí, ty tábory. No a navíc to jsou jeho voliči, zase není legrace. To znamená, on potřebuje dostat na provoz těch táborů co nejvíce peněz, jo? No a dělá to tím způsobem, jak to dělá, protože ono zase dohodnout se s Evropskou unii na principu solidarity není možný. To já pán ty pán. Kdyby pocitovali lidi jako Merklová nějakou solidaritu vůči Turecku, no tak proč? No, tak mají turecký voliče v Německu a to je tak jediné, co je zajímá. Že? Ale on je právě zajímá nevystupovat proti Turecku de facto právě kvůli možná těm 3 milionům naturalizovaných tureckých občanů. Ano, protože jsou pod tlakem. Kdyby nebylo Německo pod tlakem, kdyby nebylo Evropská unie pod tlakem, tak s tím Tureckem vůbec se nebaví. A právě proto to Turecko teďka ten Erdogan vysnil, že obnoví tu říši. Už jsem někde četl, že od Somálska by to mělo jít až ta jeho osmanská novodobá říše, Bůh ví kam. A on kvůli tomu dělá všechno možné. On teďka současně je odhodlán bojovat klidně na dvou frontách. Protože s Řeckem, tam nedávno jsem četl, že Řecko mobilizovalo, tak uvedlo armádu a to všechny složky do nejvyšší bojové pohotovosti od letectva přes námořní síly pozemní. A tady bojuje a chce pomoci vojákama v konfliktu Arménie a Azerbajdžán, tak jak to může dopadnout, když se bojuje na dvou frontách? A navíc on tam má ekonomické problémy, to si sám říkal. No, tak to on oťukává, on hledá možnosti. Že? To je samozřejmě strašně riskantní, ale ten prostor pro to má, že? Protože neexistuje autorita ve světě, která by tomu zabránila. Po rozpadu Sovětského svazu, kdy zmizela rovnováha, která určovala, kdo kam patří,
tak jsme si mysleli, že Spojené státy tu situaci ohlídají ve stabilitě, jenže jsou to právě Spojené státy, které vytvořily ten současný chaos. Ano, a v tom chaosu každý hledá díru, jak by na tom vydělal. A ono nejde jenom o tom vydělat. Že? Když se podíváš na válku v Jugoslávii, tak během té války v Jugoslávii každý pochopil, že když se nepostaráš o sebe sám, tak na to doplatíš. Takže Pakistán odzkoušel jadernou zbraň, Indové odzkoušeli jadernou zbraň, potom Severokorejci. No, ten svět se strašně změnil, vznikly místa okrajového zájmu mocností, těch velkých globálních mocností, a tam se tlačí do těch prostorů regionální mocnosti. Tu Evropská unie, tu Turecko. No, tak. To je přirozený stav, který vzniká tím chaosem, který způsobují Spojené státy. Nejsou schopni se dohodnout s Čínou, nejsou schopni se dohodnout s Ruskem, nejsou schopni se dohodnout s Evropskou unii na vyvážení zájmu. Že? No, ale já bych řekl, že nejsou schopni, ale oni nechtějí. Asi ani nechtějí, oni přecenují vlastní sílu. Ano, protože já si pamatuju, že když byl svět bipolární, tak se ty takové ty turbulence vyvažovaly právě tou bipolaritou a tím v podstatě zůstával status quo. Politici měli počítat, věděli, co si můžou dovolit. A dneska jsem četl z evropských hodnot komentář o tom, jak je třeba umožnit Američanům, aby si zlepšovali svoje válečné námořnictvo a měli víc letadlových lodí, a to uděláme tím, že budeme jako spojenecký region budovat například minolovky. Takže Česko bude budovat minolovky. No tak s takovýma bláznama, když se dělá světová politika, tak to nemůže končit jinak než chaosem a obrovskými riskantními kroky, jako je to, co se děje kolem Arménie a Azerbajdžánu. Takže ty doufáš, že se nějakým způsobem přece jenom dohodnou u jednacího stolu, anebo ta bude ta válka pokračovat do vybití Arménů a obsazení to Azery? To se nedá. To velmi dobře vědí Azerové, že nemůžou Armény zlikvidovat. To nejde. Samozřejmě můžeš obsadit tu enklávu. Ta druhá enkláva, která je zase mimo dotyk s Azerbajdžánem, tak ta druhá enkláva je těžko Arménama obsaditelná, protože hraničí s Iránem a s Tureckem. Ne, musíš se dohodnout. Tam je samozřejmě možné, že se budou 2 roky odstřelovat, já myslím, že ne. Ale klidně se můžou takhle dělostřelecky okousávat, jo, ale vyřešit to vojenskou silou, to se mi nezdá. Takže nemáš... Znovu zdůrazňuji, Azerbajdžánci jsou mnohem silnější než Arméni, ale Arméni mají smlouvu s Ruskem vojenskou. Ano, mají hospodářskou vojenskou smlouvu s Ruskem, a právě to je ten problém, protože i byť mají tuto smlouvu, tak Arméni se začali podobně jako Lukašenko v podstatě snažit sedět na více židlích, jak s Ruskem, tak se Západem, a spíš to Rusko jako odsouvali, a proto taky ten postoj toho Ruska nebo Ruské federace je tam takový vlažnější, stejně jako byl k Lukašenkovi, který žádal Putina o pomoc, a Putin mu řekl něco podobného, co řekl tehdy Beržněv, je to vaše dílo. Já myslím, že to je něco trošinku jiného, že tam je velice aktivní ta neviditelná diplomacie. Ano. Se naučili, s Lavrovem se naučilo Rusko takovou tu klasickou aristokratickou diplomacii dělat. Takže oni umějí pracovat ve skrytu, umějí nechat někoho takzvaně vyhrát,
a přitom zvítězit sami. Tahle hra, kterou oni se naučili třeba v souvislosti kolem Sýrie a tak, vidíš, to je brilantní diplomatická škola. Yeah. Nemusíš souhlasit se strategickými cíly, ale ten charakter diplomatické aktivity, ten je výrazný, jo, a zkvalitnil se. Teď se mi zeptám ještě na druhou otázku, která mě velice zajímá. Před druhou světovou válkou tehdejší Spojené národy sehrály tragickou roli v podstatě naprosto zbytečné organizace. Také z toho vystoupily státy, které se potom do té války zapojily, první řadě Německo, ale z toho vystoupily ze Spojených národů i Američani a další. OSN dneska v podstatě ztratilo jakýkoliv vliv na politické dění, protože ta jeho slavná Rada bezpečnosti, která se tady ze začátkem 90. let pořád omílala dokola, tak na tu už Spojené státy vůbec neberou zřetel a dokonce prohlásil Donald Trump, že přestanou dotovat Spojené, teda OSN, že přestanou dotovat těmi ohromnými finančními injekcemi. Zeptám se tě. No, poslouchám. Nejde OSN přesně tou cestou s konečným výsledkem jako před druhou válkou Spojené národy? Takhle, trošinku tě opravím. Spojené státy nebyly členem společnosti Oni národů. Oni tam vlastně nebyli vůbec, ano. A nebyli. Japonci vystoupili, Sovětský svaz byl po finské válce vyloučený. Ale tam je zajímavé to, proč Spojené státy nemohly vstoupit do společnosti národů. Protože tam byla závazná rozhodnutí. Pokud je třeba o vojenský zásah, který by měli udělat, on se samozřejmě k tomu neodhodlali, společnost národu třeba v Etiopii nebo v Číně měli zasáhnout, tak a kdyby se k tomu odhodlali, tak je to závazný krok, ale ve Spojených státech podle ústavy o vstupu do války rozhoduje kongres. To znamená ne nějaký společnost národu. To je důvod, proč Rada bezpečnosti má princip veta. Vítězné mocnosti těch pět mají právo veta. Nikdo je nemůže přinutit k tomu, aby šli do války, když nechtějí. Protože nikdy takové usnesení přijato nemůže být. Přesně řečeno může být. To se stalo právě v shodou okolnosti před 70 lety, zrovna v tuhletu dobu. 25. si připomene vstup čínských dobrovolníků do korejské války, ale do korejské války se šlo pod praporem OSN proto, že tehdy Moskva trucovala kvůli tomu, že místo v Radě bezpečnosti má Čang Kajšek místo Lidová Čína, takže se nezúčastnili hlasování. A pak, když chtěli revokaci, tak každý návrh na revokaci samozřejmě západní mocnosti vetovali. A ten princip veta je dán proto, aby nemohly být mocnosti nuceny k vojenským operacím, mimo jiné to, hlavně proto, s kterými nesouhlasí. To znamená, ta Rada bezpečnosti a OSN jako celek není žádná světová vláda. To je permanentní diplomatická konference, kde se podle určitých pravidel státy mezi sebou dohadují. Ano? Mezinárodní právo je dítětem diplomacie. To není žádný ideální model. To znamená, ta Rada bezpečnosti je v podstatě vyjádřením aktuálního stavu rovná sil. Protože ten aktuální stav vede k chaosu, není možná dohoda o základních vojenských otázkách v Radě bezpečnosti. Jenom o těch druhořadých. Jo, když potřebuješ zasáhnout v Somálsku, tak se nebo když se obsadil Kuwait, tak se ta Rada bezpečnosti mocnosti tam dohodly bez toho, že by padlo veto. Ano. Ale na druhou stranu, tam se hraje o veto. Řekl bych, že v poslední době udělala Moskva a Pekin dvě chyby v této hře. První souvisí s tím, že
to rezoluce Rady bezpečnosti a Libii byla dvojsmyslná a Západ toho využil k bombardování Libie. Druhý problém je, vidím, v těch sankcích vůči Severní Koreji, které jsou postaveny tak, že stačí Američanům kdykoliv vetovat jakokoliv snížení sankcí a můžou Severní Koreu vydírat. Jinými slovy, znemožňuje se tím kompromis. Žádný ústupek, který udělá Severní Korea, nebude braný jako dostatečný, dokud to nebudou chtít uznat jako dostatečné Spojené státy, přesně řečeno, dokud ten konflikt nebude vyhovovat Spojeným státům. Tak, trošinku jinak to bylo uděláno s těma sankcemi vůči Iránu, které vyžadovaly k prodloužení souhlas. Ano? A ten souhlas Američani teď nedostali. Jo? Protože evropské země i Rusko a Čína nedají k prodloužení sankcí souhlas. Takže to nebudou sankce OSN, budou to sankce Spojených států. Ano. Ono to trošinku jinak. Není to vláda v tom pravém slova smyslu a nesmí se od ní očekávat víc, než může dát. Ona je odrazem současné globální situace a Rada bezpečnosti a naším přáním musí být zlepšovat ji, protože nikdy lidstvo nemělo nic lepšího. Je to samozřejmě nedostatečné. Já sám jsem přivržencem idei světového státu. Nejsem sám, i Einstein byl třeba, ale vidíme, že to v reálu dneska nepřichází v úvahu. Směřme se s nedokonalým OSN a tlačme na to, pokud možno, pokud jde o veřejné mínění, aby se ctilo mezinárodní právo a zdokonalo se Organizace spojených národů. Ano, víc protože k dispozici nemá. Podívej se, kolik jenom za Obamy se rozpoutalo 7 válek, přičemž jenom jedna byla s pověřením Rady bezpečnosti OSN a tam potom působily ty modré přilby. Mám teďka na mysli, myslím, že Mali, ale třeba Afganistán a na další, v Jugoslávie, tam to všechno bylo přece bez souhlasu Rady OSN. Tam si to Obama, Obama je Jugoslávie, ano. Afganistán to už je Bush. Ale máš 100% pravdu, no ta, protože to je slabá instituce. Ona ne, když Spojené státy zahájí nějakou válku, tak tomu nemůže Organizace spojených národů zabránit. Protože je na nic. To je na jejich straně a zablokují jakékoliv přijetí rezoluce. A ty rezoluce týkající se bezpečnosti, to znamená použití síly prostřednictví OSN, tak to není pro valné shromáždění rezoluce, to je rezoluce pro Radu bezpečnosti. A kde má těch 5 velmocí právo veta. No a zase, kdyby tam nebylo to právo veta, tak se 4 dohodnou a budou válčit snad proti Spojeným státům, no to taky nejde. To že? Proti nesmějí, přesně tak. Ale teď se mi zeptám na další věc. My tady hovoříme pořád Spojené státy jako světovou velmoc číslo 1, jenomže ona už pomaličku začíná ztrácet to svoji jedničkovost. Tam se na ní tlačí vehementně Čína. A to nejen tím, že je největší věřitel Spojených států u toho nesplatitelného astronomického dluhu, ale jedná se i o jiné technologie, ale i o politický vliv. Jak ty vidíš vůbec to opovrhování tím světem touto podle mýho názoru čínskou velmocí? Tak teď jsem ti přesně nerozuměl. Ty jako vycházíš z toho, že Čína pohrdá světem. Ne. Oni pohrdají. Současní politici, třeba naši, vůbec neuvážejí o Číně nic dobrého. Pro ně, pro naši politickou špičku, je Čína takový kříže zla. A není to pravda. Takhle. Číně Západ nerozumí dlouhodobě. Teď jsem se zrovna díval na literaturu kolem Hedvábné stezky a
je to až neuvěřitelné, co Evropa vůči Číně dokázala vymyslet. Evropa se poprvé s čínským hedvábím setkala v bitvě Spartchy, to jsme v 53. roce před naším letopočtem, kdy tam zazářily zlatem protkávané hedvábné praporce vítězných Partů. Vyhráli Partové, ale Řím objevil hedvábí a stalo se to luxusní zboží na západě. Bylo srovnatelné se zlatem, byla to komodita, kterou se dalo platit, prostě dražší byla hedvábí než zlato. Cezar se oblíkal, kárali ho za to, že se odává luxusu do hedvábné tuniky. Proč to ale říkám? Po celou dobu slávy hedvábné stezky Evropa vůbec netušila, jak se vyrábí a kde se vyrábí to hedvábí. To je, když se nad tím zamyslíš, protože ta hedvábná stezka, když řekneme, dosáhla do Evropy v tom prvním století před naším letopočtem, protože ta bitva z Plátry, ta byla na jihu dnešního Turecka, Plátové to jsou v podstatě Iránci, když to zjednoduším. A to hedvábí se sem posílalo zprostředkovat. Nikdy tu obchodní trasu neovládali Číňané. Ty to prodali, tak říkají, za rohem, koupili to Arabové, koupili to Peršani a ty to potom posouvali do Malé Asie, to znamená do Římské říše, Byzantské říše, Osmanské říše a tak dále, i když za Byzance už uměli potom v 7. století vyrábět hedvábí. Když se podíváte do historické literatury římské, co tam píší o hedvábí, o jeho původu, to jsou dnešní konspirační teorie jako vyšitý. Tak to nebo, mě nikdy nenapadlo. Nebo orientální pohádky. Je to neuvěřitelné, že nikoho nezajímalo pořádně země původu. Když se podíváš na Marka Pola, někdy v 13. století, jo, objevuje Čínu pro Evropu, tak v té době byly statisíce arabských obchodníků bydlelo na jihu Číny. Jo? To znamená, ten, kdo byl slepý vůči Číně a Čína vůči Evropě taky, byla Evropa vůči Číně. Číňani Evropu nepotřebovali, ale taky se na ní nevytahovali. Zatímco my jsme Čínu vůbec neznali, ale vytahovali jsme se na ní. Jasně, a děláme to do dneška. Děláme to do dneška. No. Já vím, říkám to proto, že 1. října byl čínský státní svátek a zatímco, když je státní svátek třeba například Francie nebo Spojených států, tak se o tom tady píše. Ale tady se o tom, já jsem se schválně díval, tady o tom nebyl nikde napsaný jeden jediný řádek. To se nedalo. Ve svobodných demokratických médiích o těch věcech se nedá mluvit. Víš proč? Protože oni Číňané měli s tím státním svátkem spojený takzvaný Zlatý týden. Osobní volna bylo v Číně. Během těch osobních volna se do pohybu dostalo 637 milionů lidí. To jsou oficiální čínské statistiky. Cestovali napříč republikou nebo za roh, ale prostě vlaky, letadla. A v té době se Západ uzavírá do lockdownu. To znamená, my tu máme před sebou dva zcela odlišné přístupy ke koronaviru a dva zcela odlišné výsledky. Čína asi před 10 dny měla po 2 měsících 12 svých vlastních prvních po tom šílenství wuhanském vlastních domácích koronavirů. Jinak, když se tam objeví, a to denně, tak to jsou importy zastaveny na letišti anebo na přístavě. V Qingdao, což je nádherné město na severovýchodě Číny, historicky strašně zajímavé, protože to obsadili kdysi Němci, pak to společnost národna, o který se mluvil, předělala Japoncům, takže z toho byl obrovský konflikt i uvnitř Číny.
tak Čínko objevili 12 případů, no tak to okamžitě Číňané uzavřeli a těch 10, v podstatě 11 milionů obyvatel bylo během týdne testováno. A všechno se podařilo zastavit. No to, o tom nemůžeš mluvit v demokratických zemích. Jo. To je no prostě, právě, že by se v demokratických zemích o tom mluvit mělo. Já vím, že jo. Já vím, že jo. Ale vysvětluj to, já nevím, českému senátorovi. Ano. Když se podíváš na dostupné informace se Světové banky, tak vidíš, že jediná velmoc na světě, která bude mít letos ekonomický růst, je Čína. Oni zaznamenali mezikvartální růst přímých zahraničních investic přes 25%. To je neuvěřitelné. Protože když ti Světová banka oznámí, že jediná mocnost, která bude letos růst ekonomicky, je Čína, tak investoři se schovají kam do Číny. To můžeš veřejnoprávně embargovat v Česku sebe víc, ale zase ty kapitalisti nejsou úplně blbí a vědí, kde je zisk. Ten svět se opravdu mění. Číňani připravují třeba teď podobný zákon, jako udělali Američani proti ním, o tom, že přestanou vyvážet své vědecké poznatky a případně suroviny do zemí, které by je mohly použít proti ním. No, dobře. Tak když se nad tím zamyslíš, tak málo kdo si to uvědomuje, ale většina patentů dneska pochází z Číny, ale budíš, na to zapomeňmeš, ale ono z Číny pochází taky 62-63% procent vzácných zemin. To nepotřebuješ k elektronice. Američani dovážejí. Takže jestli jim to léčení zablokují, tak to jim ten Huawei Američanům přijde draho. Američani se musí odvyknout, že diktují, komu chtějí, co chtějí. Musí se jednat partnersky. Ten svět je multipolární. To nejde o to, že bude vládnout Čína místo Američanů. To je nesmysl. Jde o to, aby se tyhle ty supervelmoci Čína, Rusko, Spojené státy, případně Evropská unie, kdyby náhodou se ten projekt podařil, aby se dohodli. A případně řekli Turkům, tak tady jsou limity, za které nemůžete jít. Ale sami Spojené státy na to sílu nemají. Číňani, na rozdíl od Američanů, to vědí, že na to jako Čína nemá, aby vládla světu. Je jiná než zbytek světa. Číňani to dobře vědí. Američani nechápou a jsou misionářsky naladěny a myslí si, že přinesou všem štěstí. No nepřinesou. Afgáncům ho nepřinesli, Iráčanům ho nepřinesli, tak kam ještě chtějí jít? Libie, Kuwait. No. Takže ta Čína je skutečně jiná. Zastavit ji podle mého názoru Spojené státy, když nepůjdou do velké války, nemůžou. Můžou ji zpomalit, to ano. Ale ten pohyb je obrovský. Když máš svět klesa a Čína roste ekonomicky, tak to je dáno ne tím, že vykořistuje Spojené státy, ale protože ten její vnitřní trh už je tak velký, že i to snížení třeba zahraničního obchodu dokáže kompenzovat. A kdyby nic, tak aspoň z části. To už je rozeběhnutá ekonomika, která je podstatně větší než z hlediska trhu, než Spojené státy a Evropská unie dohromady. To se bavíme 350 milionů Američanů a 1,5 miliardy Číňanů. A to sakra pracovitých a sakra zorganizovaných Číňanů. Ano, to bylo vidět právě na tom koronaviru, když to tam vypuklo v tom Wuhanu. Tam byly dokonce obce nebo města, které byly tak hermeticky uzavřené, že rozbourali okolo silnice, aby tam opravdu nikdo tajně nemohl projet. No, pojali to jako válku proti koronaviru. A dokonce řekli lidovou válku, což je v Číně specificky významný pojem. Ale ono to asi jinak nešlo.
No a mají to relativně za sebou, protože oni pořád dělají testy, že dělají mnohem vrstevněji, než se dělají v Česku. Tam si vyšel z bytu a změřili tě, šel si do obchodu, změřili tě, vyšel si z obchodu, změřili tě. No, no. A tak, a když si měl teplotu, tak tě izolovali. Ale tohleto právě tady na těch různých evropských hodnotách a jiných takovýhlech tiskovinách deníken, tak právě toto oni hodnotí jako nedemokratické, totalitární, že oni, Číňani, takhle mají pod kontrolou v podstatě každého svého člověka. No, je to strašný, je to stejný jako v Izraeli, představte si. Ano, jako v Izraeli. Ano. Navíc měli tam ty jak sami... jinak chceš bojovat proti koronaviru kruci písek než jeho zbraněmi. No, tak. V podstatě dneska se hraje o vakcínu a o lék. Že? Takže kdyby aspoň o tomhle byli schopni ty naše média, které šíří jenom paniku, pořádně informovat. V současné době se vyvíjí 44 vakcín na úrovni už testování. 4 z toho jsou v Číně, ve Venezuele se zkouší čínská a ruská vakcína už. Jo, to všechno jede v Číně, už dneska jsou ve čtvrté fázi, myslím, 4 z 12 vakcín. No tak to je řešení, že jo. Ta ostražitost, která je nutná, ale řešitelný je to, až když se buď všichni nebo 80% nakazí, nebo se něco zachrání tou vakcinací. Ale včera v čínských zprávách bylo, že dokáží vyrobit příští rok asi 650 milionů ampulí vakcín. Tak to je málo pro svět. Ale... Ano, znamená, musí každý přiložit. Musí tu být britská vakcína, americká vakcína, ruská vakcína. Proboha, co je na tom špatného? Proč no, musí být? Protože ta ruská vakcína je nedobrá, protože je z Ruska. To je přece normální. No, to je absurdní svět. Jo? Ten svět liberální demokracie. Jde o to zachránit lidi, pomoct jim. A je jedno, když ta vakcína funguje z Ruska nebo z Číny nebo z Patagonie, tak musí být použita, protože jinak se zavřeme do lockdownu, pak to uvolníme, protože se ekonomika bude bortit, no a ten virus se znova rozmnoží. Ale Číňani udělali taky to, co jsme udělali my na jaře v té první vlně, a to, že se zavřeli, zamkli před světem. Při této druhé vlně tady máme lockdown. Výsledkem je také to, vážení přátelé, že poprvé slyšíte pana profesora Oskara Krejčího v pořadu po Skypeu a nikoliv tady odsud ze studia, protože jestliže máme to domácí vězení, tak jsme si zvolili naši vládu, musíme ji poslouchat, ať se nám líbí nebo nelíbí, no takže ta osobní návštěva k naší obapolné lítosti, teda musím říct, no, se neuskutečnila, takže jsme po Skypeu. Nicméně tentokrát, Oskare, se vůbec nezavřely hranice. Proč? No, protože ono je to takový klamavý. My máme pocit, že jsme na tom nejhůř, takže my tu hranici nemusíme zavírat, protože všichni ostatní na tom jsou líp. No, oni jsou někteří na tom líp jenom prostě proto, že ta náběhová křivka je pozadu. Ale ten virus se ve všech zemích chová stejně. A ve všech evropských zemích nebo unijních zemích jsou opatření podobná. No, to znamená, jsou stejně díravá jako v Česku. A ten růst? To znamená, jak se vytahovalo Slovensko a Polsko, že jsou lepší než Česko, no jsou lepší než Česko o 14 dní. No. No na druhou stranu, já jsem zase četl, a nevím, jestli to je konspirativní teorie nebo hoax, ale četl jsem, že Slovensko má velmi, velmi malý počet úmrtí s tím covidem. Sámě no. Říkám s covidem, protože oni prý opravdu pitvají na rozdíl od nás a jestliže ten člověk umřel na něco jiného, ta morbidita byla něčím jiným a byl náhodou nakažen tím covidem, tak to tam nepočítají. Já takhle to ti neumím říct. Já taky nevím, jestli je to pravda nebo není. Já jsem to četl.
ale nechce se mi věřit, že by ty metody byly odlišné příliš. No, ale možné je všechno samozřejmě, že žijeme v zemi neomezených možností. No. Přesně tak. Vraťme se ještě k Číně. Ano. Tam v podstatě občas se na Facebooku objevějí videa z čínských silnic, čínských mostů, čínských staveb. Já jsem kdysi viděl americký dokumentární film o železnici do hlavního města Tibetu do Lhasy. Mm-hmm. A tamto ten americký, jmenovalo se to 8 novodobých divů světa, nebo 7. A jako jeden z nejvýznamnějších těch divů světa byla právě tato železnice do toho Himalajské Lhasy. Ale já jsem tam viděl neskutečný stavby, které byly postaveny neskutečně rychle. Jak to ty Číňani dělají? To je fantastická záležitost. Mají mnoho, v podstatě 60% výroby cementu dneska běží v Číně. No. Světové výroby cementu a nejen běží výroba, ale i spotřeba. Nikdo si jim v tomhle nemůže vyrovnat. Základ toho impulzu velkého poslední doby je v té krizi kolem roku 2008. Spousta zemí na tu krizi reagovala, hlavně Spojené státy a Čína, tím, že zavedli domácí investice, v podstatě new deal. Že? Ty peníze v Americe zmizely neznámo kde. A ty, opravdu toto je, když se počtete třeba politologickou literaturu týkající se právě srovnání těchto dvou zemí, tak to tam běžně najdete, americkou literaturu. Ty americké peníze zmizely, nevíš, pořádně kde. A Číňané rozjeli tu fantastickou stavební aktivitu. Neuvěřitelnou. Máš dneska tam, kde se v klasických zemích, jako je Francie nebo Německo, počítají na stovky kilometrů rychlodráhy, tak Číňani jich mají 35 000 rychlodráhy. A já nevím, jestli někdo měl možnost vidět takovou dráhu v provozu. A jak se zajistí, aby ta dráha, aby se ty vlaky nesrazily? No, zajistí se dá jediným způsobem. Tím, že mají vlastní vyvýšený koleje. No, že všechny jedou na mostech, abych tak řekl. Tam se nejezdí po zemi. Tam jezdí na mostech. Těch 35 000 km. Někde je tu do Lhasy, to znamená, musíš se šplhat po Himalajích. Ale i na rovině, na pobřeží tam máš tak, aby se to nekřižovalo třeba ze silnicí. Jen si představ to množství těch sloupů. Včera ukazovali na Xinhua, to je čínská agentura, nový vlak, který by měl jezdit z Moskvy do Pekinu, a to znamená přechod mezi širokorozchodnou a tou čínskou, řekněme evropskou silnicí. Tak ty moderní rychlovlaky, ten přechod, změna rozpětí těch kol, tak tam trvá, teď počkej, nechci to poplít, 50 nebo 80 vteřin. Na tom rychlovlaku. Ale to, když se podíváš, oni teď vzpomínali to město, mělo výročí, které je naproti Hongkongu přes záliv. To bylo na začátku otvírání světu a malá rybářská vesnice. Číňani tudy utíkali do Hongkongu a Deng Xiaoping, a mimochodem táta současného čínského prezidenta, se rozhodli, že v této oblasti, v tomhle zrcadle Hongkongu, postaví město a udělají první ekonomickou otevřenou zónu. Dneska tam je město, který má ten základ 10 milionů obyvatel. A protože to postavený, tak říkajíc, na zelené louce, tak už tehdy
věděli, jakým způsobem je třeba zajistit, já nevím, dopravní infrastrukturu. Takže ty to máš spoustu věžáků, které jsou vzdáleny od sebe, aby tam se vešly 4 proudy silnice, tam 4 zpátky, a všechno je to v parcích. Je to první město 5G. A takovým způsobem ta velká města se modernizují. S obrovskou velkorysostí to stavebnictví, a je to architektonická avantgarda zároveň. No. Oskare, budeme si o Číně... V roce 60 budou mít zelenou ekonomiku, to znamená karbonovou nulu. Ale o tom si povíme podrobněji po přestávce. Máme 20. hodinu, takže si dáme 4-hodinní přestávku, zůstaň připojený, my si pustíme pár písniček a potom budeme pokračovat v povídání. A vy, vážení přátelé, můžete na pana profesora Oskara Krejčího psát zaútočit. Ano. A psát dotazy na telefon 731 720 756 a o čtvrt na 9 i přímo do vysílání telefonovat. Takže my si teď dáme 4-hodinky přestávku, ano? Rozumím. Máme po přestávce a já volám Oskara Krejčího, slyšíme se? Ano, slyšíme. Takže ještě jednou. Tak, už si doběhl. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Zajímalo by mě, Oskare, ještě jedna věc. Tady se neustále píše o tom, že v Číně furt existuje komunistický režim. A přitom jsem četl nějaké takové cestopisy nebo články o tom a tam v podstatě vládne velmi tvrdý kapitalismus. Tak jak to s tou Čínou je? No takhle, já myslím, že tam rozhodně nevládne tvrdý kapitalismus, ale není to socialismus toho typu, který jsme znali my. Co tam je socialistického? Především je tam vedoucí role komunistické strany, která pořád pracuje s ideou komunismu jako ideální řešení. To je první věc. Druhá věc, jsou tam obrovské sociální programy, které si my ani nedokážeme představit. Čína by chtěla k letošnímu roku zlikvidovat extrémní chudobu. Zná koronavirus, ne koronavirus, běží tam obrovské programy, které se týkají těch regionů, kde byla ta životní úroveň opravdu nízká. A ty programy jsou dělány tak, aby ta chudoba se nemohla vrátit, aby ty nové změny byly trvalé. Myslím, že tohle to si může každý velice dobře porovnat, když se podívá na Čínu a na Indii. Ta sociální rozpětí v Indii, ten hlad a chudoba a negramotnost je v Číně v podstatě nemožný. Hmm. No. A hlavně jsou si toho problému vědomi a cíleně, tak jak to patří k programu komunistické strany, o to usilují. Samozřejmě, že tam není to liberální pojetí lidských práv, to nemá cenu nějak zakrývat. Když se bavíme ale o demokracii jako vládě lidu, nikdy v dějinách Číny nebylo tolik demokracie v Číně jako... Ano. Kdybych měl říct, jakým způsobem to charakterizovat, tak ten prvek konfuciánství se promítnul i do toho vládnutí komunistické strany. To je prvek, který u nás my neznáme, to znamená úcta k hierarchii, úcta k protokolu, to pro nás český anarchisty je v podstatě záležitost nesrozumitelná. Na druhé straně obrovské země, jako je Čína, Spojené státy, Rusko a tak dále, se nějakou liberální demokracii v brošurkovém slova smyslu řídit nedají. Možná namítnete, že Spojené státy takhle zřízeny jsou, no podívejte se na to, co tam předvádí koronavirus, podívejte se na to, jaké jsou tam sociální nerovnosti. No. A samozřejmě to extrémní bohatství ve Spojených státech, v Číně a v Rusku je stejné, pokud jde o tu úzkou vrstu.
a majetných. Ale ta spodní vrstva ve Spojených státech a v Číně vypadá jinak, i když Čína je rozvojovou zemí. O tu spodní vrstvu se cíleně vláda zajímá. A to, co předvádí komunistická strana formou, řekněme, diktatury, tak to ve Spojených státech předvádí vláda formou peněz. Jestli existuje nějaká kontrola nad demokracií ve Spojených státech, tak jsou to peníze. Kolik potřebujete miliard na to, abyste se stali věrohodnými kandidáty na prezidenta? V podstatě 5 miliard na volby. No, tak jsou si všichni rovni, no, někteří jsou si rovni víc. Ten systém čínský je zvláštní, je to opravdu osobitá záležitost. I v těch fabrikách, které patří soukromníkům, fungují buňky komunistické strany a odbory. Takže ty se scházejí a dohadují se na plnění plánu. Že? Je to úplně jiný svět, než známe z předlistopadova Československa. Řekl bych, že do toho chování vnitrostátního vstupuje i v posledních letech obava z vnějšího zásahu. Protože jak ta Čína vyrostla ekonomicky a stala se věrohodným ekonomickým konkurentem, tak ty západní země, které měly výhody z toho uspořádání globální ekonomiky nadstandard, měly svá privilegia, tak o ta privilegia přicházejí a někteří mají tendenci to vnímat jako zásah do vlastní svobody, útok na zcela oprávněná privilegia a pokládají Čínu za potenciálního agresora. Znamená, chystají se do války s Čínou. No, Číňani to vědí. Takže se na to připravují třeba tou výstavbou těch letadlových lodí, i když na druhou stranu, já jsem nedávno četl, že nemá smysl Američani chtějí do roku 2050 postavit neskutečné množství moderních výkonných letadlových lodí, ale na druhou stranu jsem zase četl takový článek, že už existují technologie, mají je jak právě Rusové, tak Číňani, které by ty, jak oni to říkali, eliminovali. To znamená, že by je po toho potápěli úplně lehce. Ale mám tady dotaz. Dobrý večer. Píše posluchač Zbyněk z Prahy. Z jiného soudku. Mě by zajímal názor politologa na situaci ve Spojených státech před prezidentskými volbami. Četl jsem, že se obě strany už vyjádřily, že v případě vítězství druhé strany neuznají výsledky voleb a obě strany už tam mají vytvořené a tvoří se ozbrojené lidové bojůvky. Nehrozí tam po volbách občanská válka? Zbyněk z Prahy. Já myslím, že tohle na dálku se dá těžko říct. Správně odpověď, pan. Nikdy nebyly volby bez emocí. Ovšem dneska ve Spojených státech ty emoce opravdu dostupují nebývalých rozměrů a samozřejmě, že ty emoce vedou i k organizování radikálů. Nikdy nebyl v pohybu tolik konspiračních teorií na obou stranách. Do toho nejrůznější internetové skupiny vytvářejí sociální bubliny, ve kterých se ty emotivně naladění lidé na obou stranách upevňují ve svých omylech. To znamená, nikdy nehrozilo víc než v současnosti nějaké přepnutí do extrému. Na občanskou válku se mi nechce věřit. Jestli je něco pořád funkčního ve Spojených státech, tak je to, čemu se říká Deep State a s tím spojená armáda. Ta by dokázala podle mého názoru v této fázi všechny pokusy o destabilizaci struktur vládnoucích
dokázali eliminovat. Že se ozvou nějací divoši na té či oné straně, to je samozřejmě možné, ale nechce se mi věřit. Přiznám se, že se mi nechce věřit, že ta krize je tak hluboká, že by zasáhla i bezpečnostní složky. Ale v současné chvíli, když se podíváme na průzkumy volebních preferencí, já jsem si to upřímně řečeno teď před sebou znova otevřel, tak k dnešnímu dni má Biden pravděpodobnost, že získá 345 volitelů a potřebuje 270. Pravděpodobnost, že vyhraje Biden, je 93%. No, 93%. Tak to... I když propagandicky, v propagandě to vypadá jinak, i když třeba názorově a emotivně fandíme druhé straně, tak čísla v tomhle tom jsou opravdu jednoznačná. Bavíme se nikoliv o voličích, ale o volitelích. Hmm. Musíme si to umět rozprostřít na jednotlivé státy, ty názory veřejnosti, a v této chvíli to vypadá na 345 elektorů pro Bidena. Ale ono to tak vypadalo i před 4 lety. Pardon? Ono to takhle vypadalo i před 4 lety, protože všeobecně se hovořilo o jasném vítězství Hillary Clintonové, a proto byli všichni tady v Evropě, konkrétně v české televizi, totálně paf, když najednou přišly výsledky, že zvítězil Trump. Nemůže se historie opakovat. Protože neuměli počítat elektory. Počítalo se s průzkumem veřejného mínění a ty říkali, že vyhraje Clintonová, a ona, pokud jde o počty hlasů o obyvatel, vyhrála. Ano, já vím. Ale při tom převodu na elektory prohrála. To je stejně Bush, Al Gore. Al Gore, ano, ano. To je ten archaický, nesmyslný americký volební systém, který má daleko do čisté demokracie. Ale právě když se podíváš dneska na ty propočty, které jdou, ne pokud jde o musím vždycky přeložit do češtiny, nejde jenom o ty hlasy veřejnosti, ale o elektory, tak potom se dostáváš na ty čísla, které jsem ti řekl. Průměr v současných výzkumech, které dělají celé Spojené státy, říká, že Biden dostane 54,3% hlasů a Trump 45,7. Pak jsou tam nějaký drobný pro ty třetí, čtvrtý kandidáty. To znamená, v číslech, znova opakuju, v číslech to vychází na jednoznačné vítězství Bidena, ale nikdy nevíš do poslední chvíle, jak ty volby dopadnou. Můžeme jenom s chladnou hlavou říkat, čísla nám říkají tohle, ale jak to v reálu bude vypadat, jestli se to v posledních hodinách nějak zlomí, když právě letos se mi to nezdá, protože všimni si, jak masově lidi hlasují už před tím sčítacím dnem, protože se bojí koronaviru, protože ta nervozita je velká, očekávají se podvody, tak hlasují dopředu, to znamená, jsou dopředu rozhodnutí. Nečekají na žádný říjnový zázrak. Co by to znamenalo pro svět, pro Spojené státy a pro svět, kdyby zvítězil demokrat Biden? To jsou přece vyznavači toho největšího liberalismu, kterým se právě Trump chtěl v podstatě bránit, aby zůstaly Spojené státy spojenými státy. No, takhle. Já si myslím, že ta situace ve Spojených státech je skutečně originální, že málo kdy bývá politická elita tak rozštípnutá, jako je dneska. Ale tak, jako se Trumpovi nepodařily věci radikálně změnit, tak se ani Bidenovi nepodaří radikálně nic změnit. V zahraniční politice je patrné, že by Biden se orientoval na mezinárodní organizace víc než Trump. Ale když si čtete jeho prohlášení, včetně volebního programu, tak vidíte stejně protiruský, stejně protičínský akcent. Uvidíme. No. Pravděpodobně by byl méně riskantní ten postup vůči Číně, protože nejde o to, že je Trump protičínský.
Budiš, no, ale on je kontraproduktivně doplácat na to budou Spojené státy. No. Ale on právě říkal Spojené státy, že jo, USA first. Takhle, kdybych měl mluvit jako politolog, no, tak já bych si docela přál, aby vyhrál Trump, protože když je zvolený americký prezident, tak první, co udělá, začne přemýšlet o tom, jak zajistit si druhý volební období. To znamená, neriskuje, je opatrný. Když už je v druhém období, tak žádný třetí období ho nečeká, tak by měl dát naplno najevo, co skutečně si přeje. Přesně tak. A takhle jsme viděli, jak Obama zlevnil ty své programy. A u Trumpa by se mohlo to udělat naopak, protože to je divo, že by skutečně začal prosazovat to, co v reálu chce. No ale já, jak říkám, ne, momentálně nepočítám s tím, že nám tohle to předvede. Já tady mám obavu, a nejenom já, tady panuje obava, aspoň na alternativě, že při vítězství libé, tedy demokratické strany, tedy Bidena, tak v podstatě se vyeskaluje napětí proti Ruské federaci, protože pamatujeme si, že tehdejší prezidentská kandidátka se netajila s názorem, že je potřeba Ruskou federaci zničit jako říši zla, tak neobáváš se, že právě Biden, který už má velmi, velmi vysoký věk a řekl bych, že podle toho, co jsem o něj četl, takže kolikrát už je jaksi mimo, takže bude asi řízen tím Deep State, že by se mohlo to napětí vůči Ruské federaci a tedy ohrožení světa jako takového, že by se za Bidena mohlo zvýšit toto nebezpečí? Takhle, my přesně nevíme, s čím on do Bílého domu přijde. Pokud si dobře vzpomínám, tak ty lidi kolem Obamy, kteří dělali zahraniční politiku, povětšině přicházeli z kanceláře viceprezidenta, to zná z Bidenovi. Jinými slovy, mělo by se plynule navázat, plynule na určitou pauzu, na tu obamovskou politiku. Ta by byla výrazně protiruská, vzpomeňme si na tu koncovku, ano. Ale zároveň tu byla tendence uzavírat mezinárodní úmluvy a dodržovat je. To znamená návrat k iránské smlouvě, návrat k pařížské smlouvě a pro mě nesmírně cená nový start. To znamená smlouvy o strategických zbraních. Které teda Američani vypověděli za Trumpa, to je pravda. Ne. Ta smlouva o strategických zbraních, ta končí v únoru a buď se musí připravit nová, což se mi nechce věřit, že by zvládli, anebo se může prodloužit. Ve smlouvě je, že se může prodloužit při souhlasu obou stran o 5 let a Vladimír Putin před týdnem navrhl o rok to prodloužit. Američani to oficiálně odmítli, ale se zákulisí je cítit, že nějaká dohoda by přece jenom do toho února o roční prodloužení mohla zaznít. Takže zase se ozývají ten americký styl, že Rusové přijmou americký návrh. Jo. Já myslím, že na to klidně Rusové přistoupí, jen když se nějaká smlouva uzavře. To znamená spíš na ty řeči kolem toho, ale návrh je to ruský. To znamená, že to se jedná o smlouvu Start? Nový Start, to je ta, co se podepisovala v Praze podepisovali Obama a Medvěděv. A ta se týká strategických zbraní. Ano, to znamená, tam jsou limity pro nosiče. To je poměrně složitá smlouva, jsou tam zadní vrátka, takové věci v řadě ohledů je překonaná podle mého názoru, chtělo by to novou smlouvu, ale co naděláš, no tak to žádnou nepřipraví. Američani, když se před rokem začalo diskutovat veřejně o tom, že by, nebo před rokem a půl, takhle při prvním telefonátu mezi Putinem a Trumpem Putin navrhl novou smlouvu. On to tam odmítl. Totéž udělal to odmítnutí při tom prvním setkání v Helsinkách, pak pokud vím, už o tom spolu nemluvili. A z Ameriky od Trumpa a od jeho vyjednávačů se ozvalo, že by k té smlouvě měl být připojený podpis Číňanů. To znamená, že by tu měla být smlouva tří.
což Čína přirozeně odmítla, protože Čína má nějaký 250 jaderných zbraní a tyhle ti mají strategický zbraní 1500, že? Tak to je řádový rozdíl. Tak to říkám jenom zaokrouhleně, protože tam ty, co je ve skladu, co je nastavený na funkčních připravených zbraních, to jsou všechno čísla velice komplikovaná. To jsou ty zadní vrátka v těch smlouvách a tomu rozumí jen ty, co to ty smlouvy uzavírají. Takže Číňani řekli, dobře, připojíme se, až budete mít vy naši úroveň. No. Což má logiku. Američani řekli Rusům, ať tlačí na Číňani. Rusové řekli za A. Smlouva musí být uzavřená dobrovolně, ne pod nátlakem mezinárodní, takže na žádný Peking tlačit nebudu. A za B, když už teda má být Peking, tak taky Francie a Británie již zbraně míří na Rusko. Aha. A to zase Američani nechtějí. Takže to je jednání tak trošku hluchých a to, uvidíme, jestli to nemá v rukávu Trump na poslední chvíli tu dohodu s Ruskem. Každopádně na stole ta nabídka z Moskvy je. Mám tady další dotaz od posluchače Petra z Prahy a ten se ptá, jestli jsi něco slyšel, já to přečtu. Dobrý večer. Pane profesore, na alternativě se hovoří, teď tady je napsaný kde, já to nebudu říkat, o tom, že má být Jalta 2, měla být údajně podle tohoto serveru do konce tohoto roku, a měl by se tam sejít Vladimír Putin, Donald Trump a Xi Jinping. Víte o tom něco, nebo slyšel jste o tom něco, že by se něco podobného mělo konat? Tohle to jsou sny, které si všichni přejeme, aby se nějak tyhle ty mocnosti dohodly. Není to pravděpodobné. A elementárním předpokladem takové dohody je, že Trump vyhraje ve volbách, což zatím, když neočekáme, tak každým případem platí, na to je třeba počkat. A to by mohlo být to krásné, když už nečekáme na další období, tak bychom mohli střihnout svá přání a začít je prosazovat. Jestli skutečně přeje dohody s Čínou a s Ruskem, tak proč ne? Může se tomu říkat Jalta 2, ale hlavně musí to být kondominium, který zabrání nějaké hrozbě válku a případně přímo válce. No v podstatě tady jsem... nepočítám s tím. Tady nepočítáš s tím. Já jsem to taky... tam se to hodně se to totiž hovořilo o tom na těch konspirativních webech, ale mně se to taky nezdálo, protože jsem říkal, do konce roku 2020 to nehrozí, protože Trump přeci nemůže vědět, jestli se dostane zase na prezidentské místo příštím volebním období, takže... Takové věci se musí připravovat pečlivě a dlouhodobě. V daném případě ve třech hlavních městech to se nedá dělat předvečer voleb. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Zajímal by mě názor na to, jakým způsobem se bude Čína angažovat v právě probíhající arménsko-azerbajdžánské válce? Ptá se posluchačka Zuzana. No, podle mého názoru nijak. Bude to komentovat a říkat v rámci Rady bezpečnosti, protože tahle ta záležitost se projednávala na Radě bezpečnosti, kde proto je prostor, protože nikdo z těch mocností tam není zaangažován na válčící straně těch mocností právě veta. Tak tam Čína zastává pozici, zastavte střílení, dohodněte se. Tam jde o to vymyslet kompromis, aby si obě strany zachovaly tvář a to vítězství si rozdělili. No. To je strašně obtížné. Tam to bude asi stejně dlouhé, jako to je na Donbase. Tam to taky není vidět konec. Jak to vidíš, Donbasko-ukrajinský konflikt? No, tak tam já myslím, že letos bude docela výrazná změna, protože v Kyjevě skončí peníze, takže tam budou muset začít přemýšlet nověji, ale já nevím, jestli jste někdo zaznamenali, před několika dny měl ukrajinský prezident zprávu o stavu Unie, kde se chlubil, jak zvládli a na Ukrajině koronavir a sliboval
návrat Krymu do Ukrajiny. Ano. Takže to je. Zároveň v Kyjevě probíhaly bouřlivé nacionalistické manifestace, tam běží proces vrahy nebo údajnými vrahy jednoho novináře, takže byly manifestace s pochodněma před soudem, před prezidentskou kanceláří, to bylo včera, že? Takže ten Kyjev je rozhodně stále divoký a nedá se předpokládat brzké nalezení nějakého východiska, ale platí, že situace se změní, protože těch peněz ubývá. Jak hodnotíš působení prezidenta Zelenského oproti Porošenkovi? Méně vulgarismu, ale žádný pokrok. Je to to tež, že jo? No tak on se chová slušněji. Že? No, i když je to divadelník, není tam ten, teď to řeknu ošklivě, komsomolský extremismus, protože Porošenko býval komsomolský funkcionář. Jo, to jsem ani nevěděl. Během studií. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane profesore, jak se díváte na problém Francie, když Macron prohlásil, že se Francie nenechá terorizovat islámem po vraždě toho profesora tím muslimem? Tohle je obtížná otázka. Já nejsem odborník na Francii. Popularita Macrona je malá, to znamená, on těžko může se o veřejnost opřít. Ta vražda je velice nepříjemná i z toho hlediska, že má mezinárodní konotace. Já nevím, jestli jste zaznamenali, Macron vyzval Rusko, aby bylo tvrdší vůči svým extremistům a někteří naši novináři okamžitě začali mluvit o tom, že tu vraždu spáchal Rus čečenského původu. To už hraničí úplně se ztrátou zdravého rozumu, co dokáží někteří novináři u nás spáchat. Samozřejmě, že je třeba vytvářet podmínky pro to, aby se extremistické akty tohoto typu nedařily, že? Aby se dokázalo jim zabránit. Francie na to momentálně podle mého názoru nemá. Ta vypadá, že svůj čas propásla. To už jsme za hranicí, kdy se to dá normálními prostředky zvládnout. Tady mi osvětou. SMS-ka od posluchačky Ludmily z Jižních Čech, že od 8:30 se to nedá poslouchat a že se to vypíná, ale nám to tady funguje úplně dobře, takže to bude zřejmě od někoho u vás tam. U nás, jak říkám, se to vypíná, se to neprojevuje. A kdyby to bylo tady u nás, tak bychom to viděli. Tak tady mám další. Tady mám další dotaz. Zdraví vlastník Severní Morava. CERN chystá výstavbu nového obřího urychlovače. No tak. No, to je v pořádku. Chystá. Chystá. Podílí se na tom všechny mocnosti, včetně Číny, když je to v Evropě. A některé si staví ještě navíc vlastní. Ve hře je řízená termonukleární reakce, která by vyřešila spoustu problémů s energetikou. Uvidíme. No. A je to zvědavost člověka. No. Takže tady nám tady není dotaz od Milana, jenom upozornění, že dobrý večer, k testům na COVID PCR jezdí Poláci do České republiky na ty testy kvůli ceně, protože ta je 800 jako ceně 800 zlatých asi a tyto Poláci se započítají do statistiky. To znamená, že oni jak sem přijedou, takže se tady nechají otestovat a pokud jsou pozitivní, tak se to zanese do českých statistik, i když to de facto je z Polska. Tak to nevím. Tak za prvé nevím a za druhé myslím, že to bude statisticky okrajové. To budou desítky a bavíme se o tisících testovaných. Tak teďka tady máme další. To jsou momentiček, jenom co tady najdu. Tak tady. Dobrý večer. Zajímal by mě váš názor na situaci v Pobaltí. Připadá mi to, že se tam
pobaltské státy fašizují a že to nemusí mít zrovna dobrý vliv na vývoj situace ve východní Evropě, ptá se posluchač Kamil. Nemluvil bych o fašizaci, řekl bych, že tam to je stabilní situace od rozdělení Sovětského svazu. Ten rozpad Sovětského svazu se v pobaltských zemích projevil dvojím způsobem. Jednak tím, že se popřeli sovětské dějiny, to znamená bojovníci proti Rudé armádě začali být oslavováni, a to i ti, kteří šli v jednotkách SS. Za druhé začaly útoky na imigranty, kteří se do pobaltských zemí přistěhovali po připojení těch tří pobaltských zemí v Sovětském svazu. Týká se to především Rusů, ale nejen, i Bělorusů, Ukrajinců a tak dále. Takže se tam vytvořila ve dvou ze tří těch států, v Lotyšsku a Estonsku, velká široká vrstva, říká se jim neobčané, to znamená obyvatele těch dvou republik, kteří nemají občanská práva, třeba pokud volit. Je to mimochodem absurdní, protože samozřejmě něco takového v Evropské unii by nemělo být možné, ale oba státy, i když se takhle chovají k části svého obyvatelstva, byly do Evropské unie přijaty. A tyhle neobčané, pokud vím, jestli se nemýlím, mají právo volit do Evropského parlamentu a nemají právo volit do vlastních republikových parlamentů. Ta skupina samozřejmě se zmenšuje, je tam nějaká emigrace do Ruska, je tam stárnutí toho obyvatelstva a je tam i to, že se adaptují na nové poměry, naučí se jazyk a takové věci, takže ty práva získávají. Ale pořád je ten problém s neobčany, pokud vím, existuje. A kromě těch, řekněme, fašizujících demonstrací i tohleto porušování lidských práv je tam bohužel v těch dvou republikách běžné. Ta ruská enkláva byla v těch dvou zemích poměrně silná, tam byla velká přistěhovalost. Já to zdůraznuju, protože do té třetí republiky se Rusové nestěhovali z jednoho prostého důvodu, co těch dvou, je tam tamnější stranické a státní orgány zvaly tu imigraci, posilovali, ji podporovali, zatímco do té třetí to neposilovali, stranické a státní orgány nepovzbuzovali, takže tam ta enkláva je malá. To je to strašně zvláštní, do té doby, než se rozpad Sovětský svaz, jsem si to ani nebyl vědomý, že byl mezi těmi třemi republikami a stranickými orgány takový rozdíl, ale evidentně byl. Tak další dotaz. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Lidi, nemáte pocit, že při druhé vlně covidu dojde ke státnímu bankrotu? No, tohle už jsme tady spolu probírali. Nemám. Tohle je prostě strašně zvláštní věc. Já jsem si vymyslel teorii, která může být úplně špatná samozřejmě, ale já si myslím, že na velikosti dluhu nezáleží. Že tohle je přesně to, co pochopili některé politické elity v souvislosti s koronavirem a to, co vědí v Americe už dávno. Od doby, kdy se odtrhlo zlato od dolaru, nebo dolar od zlata v 71. roce, nepotřebujete zvládat dluh, potřebujete zvládat obsluhu dluhu. Obsluhu dluhu. To znamená, vy musíte splácet úroky na půjčky a i na ty úroky si můžete půjčit. Půjčit, přesně tak. Jo? To znamená, jednou k tomu bankrotu může dojít. Ale to už bude jiná vláda, takže to tuhle vládu nezajímá. A nikdo v teorii vám neřekne, kdy k něčemu takovému dojde. Problém Řecka nebyla velká zadluženost. Problém Řecka bylo, že nebyl schopný splácet Francouzům a Němcům dluhy. Francouzským a německým bankám dluhy. Takže ten náš dluh je poměrně pořád malý z hlediska porovnání s jinými zeměmi a platí to, co jsem řekl. Dokud jste schopni splácet úroky, tak nemůžete zbankrotovat. Tak paní Ludmila mi psala znova SMS-ku, že tu zprávu, že se to od 8:30 nedá poslouchat,
že psala včera, ale paní Ludmila mě dostala ta zpráva dnes, dnes ve 20.44. Tak vidíte, ale zůstala věrná. Takže, to, takže vidíte, že i v těch SMS-kách je, jak se říká, binec. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane profesore, nemáte obavy z toho, že se tady pomalu chystá třetí světová válka? Mně to tak připadá. Ptá se posluchačka Jarmila. Takhle, když si vezmeme logiku zbrojení, tak to vypadá, že ano. Protože všichni zbrojí jako utržení z řetězu. Jako o život, ano. A to platí o Američanech, Rusech, Číňanech. Evropa zbrojí míň, protože už na to nemá. Nemá na to ani psychicky, ani ekonomicky. A ti, co na to mají, a Rusové prostě mají pocit, že musí, tak se cítí ohrožení, tak prostě ty peníze na to dávají. A nedávají na to jenom peníze, ale dávají na to i vynikající intelektuální kapacity. Takže ten pokrok v kvalitě zbraní, zvláště u těch tří zmíněných zemí, to je neuvěřitelné, co se odehrává v posledních 5-7 letech. To jsou zbraně nové kvality, které se objevily. Dochází přesunu umělé inteligence do zbraní, takže to není legrace. Tak to je první problém. Druhý problém je, já si myslím, že na západě klesá schopnost rozumně uvažovat, pokud jde o válku. Nejde mi teď jenom o to, že je tu to není nedůvěra. To je pohrdání mezinárodním právem. Mezinárodní právo je funguje jenom tehdy, když je rovnováha a dobrá vůle. Ale jde o to, že ty politické elity jakoby ztratily schopnost počítat tanky, hlavice jaderných raket, vidět terén. To prostě, ty jsi mluvil o tom, jak Američani se chystají stavět moderní letadlové lodě. Ano, ano. Ta letadlová loď má dneska životnost 15 minut. Když ji nasadíš do války proti Číně. Přesně nebo tak. Proti, nebo nedej bože proti Rusku. A to znamená, to jsou miliardy. Vyhozené peníze. Úplně na smetiště vyhozené. Mm-hmm, přesně. Jenom, tak. Vojensko-komplex nasytil. A když přestaneš modernizovat, tak ti hrozí, že ti klesnou zisky. Takže buď ty zbraně budeš házet do šrotu, protože letadlovou loď nemůžeš prodat, musíš prohlásit, že je morálně zastarala, anebo je použiješ, tu munici vystřílíš. Takže to nebezpečí války rozhodně neklesá. Rozhodně neklesá. Chybí dobrá vůle, elity nejsou schopny. To, co uměli po kubánské raketové krizi, že? Na začátku 60. let, najednou se obě dvě strany obnažily, vycenili zuby raketojaderné a zjistili, že vyhrát nemůže žádná. A to přesně jako tak. Kdyby tahle ta schopnost počítat vymizela. A hlavně na západě. Ano. Hlavně na západě. Hlavně ve Spojených státech, kde ta závrat z úspěchu v podobě vítězství ve studené válce přivádí přesvědčení, že si můžou vůči Rusku a Číně dovolit cokoliv. A existují hranice. Ano, ono to už dávno není pravda, protože jelcinovské, gorbačovské a jelcinovské Rusko s Ruskem Putinovým nebo Putinovským, to je nebe a dudy. To je samozřejmě. Jak postavili Rusové k přístavům syrský loď vybavenou raketové křížník, který byl vybavený jadernými zbraněmi, tak se situace ve světě změnila. Ano. Protože dali najevo, že jsou připraveni bránit Sýrii, ale taky ten svůj raketový křížník. Ano, to je křížník, aby to měla. Další dotaz. Zdravím, pánové, srdečně. Viděla jsem video Michala Sopora z Beverly Hills, který natáčel sobotní akci voličů Trumpa. Byla to pokojná akce lidí všech ras. Plakáty typu Latino volí Trumpa, odvolání demoguvernéra,
vlajky USA v černé barvě prý na podporu policie. A to je LA bašta demokratů. Nemají toho slušní lidé, pracující slušní lidé ve Spojených státech přece jen dost? A nehodí to Trumpovi? Děkuji za odpověď a přeji vám všem hlavně zdraví. Jana Strutnova. Dvě poznámky. Já myslím, že slušní lidé toho mají dost a dají to bohužel oběma stranám, protože jsou s prominutím zblblí těmi médii, takže nebudou vědět, která strana má pravdu. Pokud jde o vlastní shromáždění, tak tohle je dneska velmi pečlivě režírováno, tak, aby lidi, kteří se na to dívají z druhé strany Spojených států, měli pocit, že všechny sociální skupiny, všechny rasy, všechna pohlaví jsou dostatečně zastoupena a podporují daného kandidáta. Podobnou manifestaci určitě je schopný zorganizovat Biden, když on to momentálně nedělá kvůli koronaviru. Takže na tohle pozor, tohle je propaganda. Samozřejmě. To analyzuje to spíš ukázka toho, jak umějí pracovat mediální agentury, než o tom, jaká je nálada ve veřejnosti. Ale hlavně, a jak říká, pracující lidi to dají tentokrát oběma stranám. Hlavně, jak jsi říkal, nezáleží na tom, komu to tam hodí ti lidi, protože ti volitelé, tak mně to připadá, jako to byli bývali dřív kurfiřti, tak ti taky nemuseli brát ohled na přání lidí, že jo, už vůbec ne. Tak ti to volitelé nemusí volit toho, koho volí většina v tom jeho obvodě těch voličů. Bohužel je to takový systém. No tak ono je to strašně zvláštní. Ten americký systém má daleko k dokonalosti. Všichni volitelé, třeba 55 volitelů za Kalifornii, musí odevzdat hlas tomu kandidátovi, který v Kalifornii vyhrál byť o jeden hlas. Ale pozor, musí je také v uvozovkách, protože na to neexistuje zákon. Taková je tradice. Zná, kdyby se náhodou zbouřili, tak nikdo s tím nic nenadělá. No? Ale je to zvykové právo, je to úplně nesmysl samozřejmě, ale běží to takhle, tím naznačil, že jsou Spojené státy dohodou 50 států, že? Nikoliv dohodou lidu, no, budiš. Bohužel, tak a mám tady další dotaz zpátky k Číně. Dobrý večer. Čína je podle informací zemí, která nejvíc provádí nejvíc poprav lidí. Jak to vidíte vy? Ptá se posluchačka, ale teďka nejdřív ještě bych vzal telefon, jestli dovolíš, a pak bychom se vrátili k tomu, k těm popravám. Tak dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme, dobrý večer. Pane Kapal, já vám jenom chci říct, jako na, ježišmarja, jak to říct, jenom upřesnit, ten Michal Sopor, to je český kluk, který pochází z Ostravska, žije v LA a natáčí to sám, takže to nemůže být jakoby zmanipulovaný. Ne, on, já ho znám, ale to, co se tam děje, je propaganda zmanipulovaný. Ne to, že to natáčí. Aha, dobře, tak jsem špatně rozuměla já. A nebo já to řekl špatně. To, co se tam děje. No. Já jenom, že zbráním toho chudáčka chlapečka, protože on chodí potom a natáčí to, co vidí. Ano, já jsem tam viděl, jak tam potom LA na ty slavné třídě leží ty bezdomovci, jak to tam ovládli. On se snaží natáčet to, co vidí, když na tý procházce, no. Tak si nezlobte, že jsem potom volám. Mějte se na skle. Takže. To se omlouvám, že jsem to řekl takhle přesně, ale měl jsem na mysli ten obraz, který on dostává před kameru, ten už je sám zrežírován. Tak. Ta teďka k tomu počtu těm popravám. Poprav. Ty statistiky bývají různý, ano, Čína má trest smrti a vzhledem k tomu, jak je tam počet obyvatelstva, tak je přirozeně logické, že je vykonáván ve větší množství než, já nevím, v Iránu. Takže to je pravda. Když bychom se ale podívali na počet vězňů, tak i v absolutních i relativních hodnotách je v Číně mnohem méně vězňů než ve Spojených státech.
Takže ono to je všechno složitější. Ta tradice čínská zatím nepočítá s tím, že by se zrušil trest smrti, i když ta diskuze tam, pokud vím, také běží. Jak to dopadne, ta diskuze, to nedokážu říct. Takže v podstatě já jsem viděl, ale tam také řeknu jinak. Ono, ten trest smrti se tam dělá poněkud jinak než ve Spojených státech. Já jsem viděl nějaké video, kdy byl nějaký vysoký úředník, který mu byla prokázána korupce, a ten byl jeden den zatčen, druhý den postaven před soud ráno, odsouzen a odpoledne byl na dvoře vězenském popraven. A ještě si jeho rodina musela zaplatit kůlku. To se mi nechce věřit, že by to takhle bylo, ale možný je všechno. No, tak to se mi nechce věřit. No, tak to tam říkali, jo. Tam aby... systém odvolání existuje stejně jako u nás. Jako v divokých dobách, řekněme po revolučních, nebo možná v kulturní revoluci, ale v současné Číně to se mi nechce věřit. No. No, nicméně, nevím, jestli to byl schválně vytvořený hoax, ale já jsem to video viděl, jak tam ten člověk byl vyvedený. Já jsem taky viděl veřejný popravy v Číně, to jsem viděl, ten systém zastrašování formou popravy, to je orientální zvyk. U nás se to dělalo, tak já nevím, do 18. století. No pak, veřejná poprava byl K.H. Frank a ještě ten druhý delegů. No ano, já rozumím, ale to jsou výjimky. Doufejme. Doufejme, že to zatím, to vydrží jako že to vydrží, přesně tak. Máme 9. hodinu, vážení přátelé. Já se omlouvám na ty, na které nedošlo na dotazy. A tak snad až příště zase. Panu profesoru Krejčímu děkuji za to, že si na nás udělal čas. Já věřím, že no, nevím, jak dlouho bude tento domácí vězení trvat. Já. Ale radši bych tě viděl tady u nás a popovídal si ještě s tebou, než takhle neosobně po Skypeu. Nedá se nic dělat. Takže děkuji, že jsi si na nás udělal čas a pozdravuj ženu. Děkuji za pozvání a též pozdravuj. Naschledanou. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo všechno, co jsme si dneska povídali. No a já si teď pustím a pro vás pustušku a jeho písničku Má malá zem. Když jsme se bavili teďka o té veliké zemi. A to bude ode mě vše. Já se s vámi loučím a přeji vám příjemný poslech dnešního dalšího pořadu a potom dobrou noc.